Tak vás pár statečných vítám na workshopu Bariton Guitar Dreams. Tu odvahu určitě budete potřebovat, protože v podtitulu bylo, že sny jsou poselství z hlubin, tak se hned na začátek posuneme do mystických hlubin koněpruských jeskyní. Syntropát. Děkuji za nesmělý potlesk a vlastně podtitul, nebo já možná, nevím, jestli mám mluvit vůbec do toho mikrofonu, ale co je to baritonová kytara, jestli víte. No tak to teď vidíte před sebou jeden příklad, teda to je kytara, která má prodlouženou menzuru, má delší krk daleko a tím pádem se dá podladit. A tahle, když se podíváte na frontmana, zrovna v díle číslo 3 Nástroje snů, oni píšou daleko víc podrobností, protože je to zřejmě první akustická baritonová kytara v České republice, která byla, protože už oslaví víc než 20 let. A ta menzura, ten krk je opravdu dlouhý, je skoro 30 palců. Budeme pořád přeskakovat z metrických do imperiálních jednotek, protože obojí mají svoje výhody, přestože imperiální někdy jsou pro nás velmi složitě uchopitelné, ale ty palce se třeba ve strunách, v tloušťkách strun pamatují daleko lépe. Takže hlavní věc je, že má delší krk, menzuru než normální kytara, kdy normální kytary asi víme 25, 25,5 palce, tady tahle má 29 a 3 čtvrtiny palce, bývají baritonky i 30 palců, ale obecně se dá říct, já bych teda řekl, že baritonová kytara je ta, která má tak nad těch 20,
7¾, to znamená kolem 700 mm délku toho krku. A ten důvod je jasný, jo, protože můžeme daleko líp podladit jednak akustické, které bude to hlavně dnes o akustických baritonkách, pak jsou i elektrické. Oni začali samozřejmě plně hned na začátku v podstatě s vývojem elektrické basy. Firma Danelectro předvedla už na konci vlastně 50. let baritonovou kytaru, která zní v daleko více nahrávkách, než byste si mysleli a než by vás napadlo, takže vy vlastně znáte jako tu baritonovou kytaru, akorát jste možná nevěděli, co to je, tu elektrickou, protože když řeknu špagety western třeba, tak si myslím, že víte, nebo Twin Peaks, jo, tak tam zní samozřejmě baritonová kytara, anebo třeba Dave Matthews Band, je slavný hit Space Between, začíná nádherným riffem na baritonovou kytaru elektrickou. A to je druhý směr, který je nejčastější, kompletně celé, jak tady před chvíli se ptali na ten rock and roll, tak rockabilly hraje jako z velké části se používá takzvaný tik-tak bas, kdy supluje basu a je právě posazená přesně mezi basou a kytarou, vyplňuje to spektrum, výborně používá se studiově. No a poslední místo, kde se vyskytuje velmi často, a tady dokonce máte i příklad, dole si můžete vyzkoušet baritonové kytary metalistů podladěné, na které hrajou lidi, kterým třeba vadí z více strun, sedmi strunky, osmi strunky a tak dále, nechce se jim to učit, zavazí jim to, tak používají tady tyhle kytary s prodlouženou menzurou, jako třeba Rabbe Amasat, což jeho signature, signovaná kytara tady zrovna je baritonová. Takže můžete vyzkoušet. A Když jsem předváděl tu největší, obrovskou, hroznou, která je skvělá, má výborný klavírní až zvuk a tembr a atak a tak dále, a taky se na ní hrozně blbě hraje, protože je prostě velká, obrovská, tak tady mám příklad jako zase úplně v podstatě nejmenší baritonky, jako kterou seženete, jako jiný přístup jako k tomu, ale taky má menzuru prodlouženou 704 mm, to znamená téměř 28, a zase na rozdíl od téhle, která je tak výrazná a i na sucho, tak zase tady ta je konkrétní. A musím říct, že mám dvě, že na mě samozřejmě chválí za to vždycky. A Torby Kováč, když u mě hrál, když si přehrával ty baritonky, tak tu malou hrozně chválil, že je prostě super do studia na doplnění, a já tu malou mám a ona má skroucený krk, ono to nejde už úplně spravit, má vysoký dohmat. Říkám, tak když říká Norby, tak musím si koupit ještě jedno. Tak, prosím. No, já nehraju country, takže... Takže tam, ale používá se to běžně, jo? Jako takhle Nashville, ti na to jedou. Pardon. Jak se samozřejmě liší to nastavení, tady třeba jsou úplně jiné snímače, teďka právě zahvízdal mikrofonek, který je tam umístěný, k tomu se dostaneme později, ale já předvedu jenom ukázku čistě právě toho snímání, protože já v každé té kytaře prostě mám trochu jiný systém z důvodu různých, a tady je taková klasika, na kterou narazíte, ale možná jste to ani neslyšeli, klasické piezo. Slyšíte v pohodě docela na nějaký strumming, na nějaké hraní nahoře, už to není, protože má ty neduhy piezo snímání, ale je tady mikrofonek uvnitř, uvidíme, kolik mě to pustí, jestli to nezačne vás bít. A on přesto, že není umístěný na dobrém místě a ten zvuk vám přijde takový plechový, tak
Je to ale ten mikrofonní smrad, jak my tomu říkáme, který to tomu dodává. A v mixu, když to smíchám dohromady, tak na domácí nahrávání je to docela fajn. Na koncertě se to používá dost těžko, protože to samozřejmě vazbí. A když k tomu přidáme ještě efekty. A máme to naladěné, právě to je to, co ty baritonky umožňují krásně ladit do různých obskurních tónin a ladění, protože tohle například já nazývám valašské ladění, které vychází z lidového nástroje zvaného kobza, zapomenutého dávno. Můžete si to představit jako takovou citeru, velmi jednoduchou, která byla strašně fajn. Ten dron, který tam vzniká toho tónu, je parádní, akorát, že hraje pořád jenom v jedné tónině, což je jako po 2 hodinách už bylo jako lehce nudné, takže kobza v podstatě zapadla úplně, přestala se používat, ale tohle ladění vlastně vychází z toho a dá se na to hrát právě různé valašské věci. Další důvod, proč mám takovouhle malou baritonku, protože to tělo vidíte, nevím, jak se vyznáte v těch teoriích, tomu se říká parlor přibližně a je i docela tenká oproti tady té obrovské. Samozřejmě tím pádem nemá tolik basu, je logické, ono to nejde, ale je konkrétně, já jsem vlastně taky na to přišel, když mě cymbálovka lámala, kdy odmítli hrát jako v takové krásné toně, jako je E-dur, jo, že tam je prostě moc křížku a frflali a že to mám prostě dát v C-čku, no, tak já říkám, ok, tak v pohodě, tak já podladím tady tu velkou baritonku a narazil jsem, protože to bylo nekonkrétní, už ty akordy prostě se slívaly a nehrálo to. Když to tady s touhle maličkou, konkrétní, byť ne tak působivou na sucho, kytarou to prostě hrát jde. Maličká baritonka a chtěl jsem pohovořit právě o strunách, kdy, jak slyšíte, už používám různé rozličné ladění. Doporučuji se seznámit dobře s nějakým string tension kalkulátorem. Bohužel od firmy Dadario už teď asi 2 roky nefunguje. Ten byl fajn, protože zrovna vyhazoval ty výsledky pro ty sady konkrétně, protože nejvíc stejně používám Dadario různé. A je dobré při tom přelaďování, zase další fígl poradím, já si nepamatuju tady všechny ty kytary, které jsou naladěné jinak teďka, každá je jinak. A úplně teorii nezvládám, abych si to pamatoval, jak to je, tak mám takovou pomůcku, že vždycky mám základní ladění, které pro baritonky bývá BB, a od toho si poznačuju, kolik půl tónu nahoru dolů, jako se v tom ladění pohybuju.
a tím to tady mám třeba v mobile uložené, můžu si to najít. A pomáhá mi to taky se orientovat, protože když tam vidím, že třeba nějaká struna by měla být speciálně nějaké tady ty prostřední, by měly být třeba o 2, 3 půl tóny, 4 půl tóny nadladěná, tak už spozorním, protože oni ty struny jsou hodně napjaté a je lepší použít nějakou tenčí tloušťku na to, aby nepraskaly. Takže různě nebojte se kombinovat struny, mezi tím i od různých značek, mám třeba i tři různé typy na jedné kytaře. Je to takový zvuk, že to zase nevadí jako tolik a navíc já ještě mě to ovlivňuje v tom, protože druhou strunu klasicky H, v tomto případě FIS, vždycky měním za motanou. Nemám, takže mám motanou jenom tu horní, teda pardon, jenom hladkou mám jenom tu horní, protože ona bývá většinou tloušťky 0,22, což jsme zase u těch imperiálních jednotek, ale v těch milimetrech bychom nevěděli vůbec, o čem to je. Ale ta tloušťka 22, té hladké struny už je prostě drát a ten zvuk je nepříjemný a měním to vždycky prostě za motanou strunu, kterou si kupuju zvlášť. A od jiné značky Dadario, Pyramid, to, co zrovna je jako k dispozici a vlastně to nevadí. Nakopli mě k tomu firma John Pierce struny, které právě nabízejí normální sadu na baritonku, která má 5 motaných a 1 hladkou a rozhodně doporučuji. Tak. A tady máme, když jsme si ukazovali největší a nejmenší baritonku, tak teď se dostaneme do takového středu, takového, dalo by se říct, opravdu zlatého středu, protože tahle baritonka od Furcha z Kytar.cz je, člověk by se chtěl říct průměrná, ale ona je právě taková vyvážená, jako i délkově, i rozměrově, i zvukově a všechno je tak, jako tak akorát, že je i daleko hratelnější třeba než tady tahle velká. A dají se na ní hrát i různé divočejší věci. Poznali, jak to byl.
Tommy Emanuel, který taky hraje na baritonovou kytaru akustickou, i když ne asi tuhle skladbu, a hraje asi tak třikrát rychleji tuhle skladbu, jo, takže no samozřejmě úplně museli jsme to trošku jako usadit. A nevím, jste si jestli všimli další vychytávku, říká se tomu parciální kapodastr, ten název neexistuje v češtině, ale je partial capo a je to capo, které normálně na tvrdo jsem si uřezal ten jeden kus a mám z toho drop D. A tím, jak je to podladěné, tak samozřejmě ten prostor je, když to sundám, tak mám normálně klasickou baritonku. A v tomto případě drop B to bylo, teda ne drop D. Úplně v pohodě se to dá, dá se to i druhou stranu, že se vyřízne ten kousek, že jenom té gumy jako tam, ale tady u té baritonky ten rozkmit té struny je takový, že to drnčelo, takže jsem to musel otočit jako a ufiknout na té straně. Tak, jak jsem zmiňoval, toto je tak přesně mezi, jak to je, vlastně Furch i mluví o tom, že to odladil ten tvar, samozřejmě delší menzura, jiné rezonance, hlubší rezonance, trošku to chce ta kytara něco jiného. A přináší to i zajímavé komplikace, například pouzdro, že? Jako protože delší krk, větší, takže i na to je třeba pamatovat nejenom struny, nejenom věci další, ale i pouzdra. A doplňky k tomu, všude kolem mě visí Luit, tento sice není můj, ale mám tady taky Luit mikrofon, který používám a vidíte vychytávky na stojanu Gravity, který je taky odsuď, který právě používám taky, abych si mohl číst a odkládat věci, dají se k tomu dokoupit jako další příslušenství a jedovatě zelená nám vyhovuje na pódiu, takže i Gravity doporučuju. Koho možná zaráží, že já pořád vyměňuju tady ty svářecké kabely. A je to proto, kdybyste si vyhledali můj seriál Rukověď elektroakustického kytaristy na Frontmanu, kde právě popisuju věci ohledně snímání akustické kytary na pódiu, takže klidně si dovolím říct, že neexistuje žádný dokonalý snímač, vždycky má nějaké výhody a nevýhody a předejít tomu je dobré zkombinovat aspoň dva dohromady, proto já většinu těch kytar mám ozvučené dvěma způsoby. Různé záleží teďka, to je spíš na delší debatu, detailní přímo podle použití, co který zrovna je vhodný. Nicméně tady mám takovou ukázku, jak to míchám dohromady. Často používám magnetické snímače, protože dobře doplňují tu barvu, přestože samotné na akustiku jsou takové jako magnetické. A vždycky samozřejmě kvůli baritonce používám takové, které mají stavitelné póly, protože zvlášť když vyměním tu motanou strunu, tak hned mám prostě jinou sílu. A taky ta spodní struna dává daleko větší bomby, takže třeba to trošku jako vyladit, takže normální, klasický, takový jako neregulovaný snímač asi není úplně vhodný na baritonku a jinak jsem je zkoušel, video na YouTube, Dr. Hienik kanál, klidně dejte, mám tam spoustu ukázek, vlastně je v podstatě skoro jedno, jaký ten snímač použijete, prostě pořád je to snímač, ale v kombinaci s něčím dalším může fungovat dobře. Takže tady je čistý zvuk toho magnetu, jako jak to je. Tady tahle kytara právě, protože se mi zkroutil ten krk, tak mám na ní tenčí struny a je laděná v C. Vždycky, když dělám zvuk, tak první věc, co dělám, je kompresor.
přidám kompresor, protože ten vám srovná ty věci, zhustí to a udělá vám ten zvuk prostě takový lepší. Další takové pravidlo, dobrý kompresor, poznáte, že ho neslyšíte, jo, což je takové trošku zavádějící, nicméně uvidíte to, když ho vypnete. Takže kompresor, používám multiband kompresor, že efektuju zvlášť basy středy výšky, protože zase je to trošku náročnější na nastavení, ale funguje to pak lépe. Pak se nebojte vždycky přidat akustický simulátor na magnetický snímač a vlastně ani i na piezo snímač, když nemáte jinou možnost. Protože hned ten zvuk, přestože trochu šumí, tak vám zakustičtí. Takže přidám ještě další nějaký equalizer, který to trochu vyladí. A když přidám ještě efekty, tak takhle může znít samotný magnetický snímač, který je dost odlišný jako od toho, když ho pustím samotný. Je to v té akustické kytaře na pódiu je to vždycky takový boj o pár procent zlepšení, 5-10%. Nikdy tam není žádná metoda, kde byste něco udělali prostě třikrát lepší jako ten zvuk. Je to opravdu souběh jako věcí, kterýma ten zvuk můžete udělat lepší, pomoct tomu zvukaři, než jenom přijdete se špatným snímačem a bez kabelu na pódium a pak ten tam, jak jsou ty videa, tak dělá s tím prostě co může, aby to aspoň trochu hrálo a ne vás bylo a tak dále. No. A tady už je to vlastně smíchané dohromady, proto používám Line 6 HX FX, protože vlastně všecko, co já jsem dřív stavil, takové obrovské pedalboardy, kde byly spousty efektů a ty věci, tak vlastně tady v to v dostatečné kvalitě je všechno v jedné hromadě, navíc to umožňuje i to stereo, mám ty dvě linky prostě efektované zvlášť, každou jinak, a takže proto používám taky Line 6 odsud, aby... A teď vlastně často už jezdím jenom s tím, jako už mám jenom ten efekt a kombo akus, které taky opět doporučím, dělal jsem na něho test. Zdeněk, který už tady není, potřebujeme udělat test na akustické kombo, tak jsem ho psal a tak se mi zalíbilo, že jsem si ho koupil a nakonec jsem ho ještě vyměnil za silnější, protože ten zvuk prostě mě uspokojuje a potřebuji na podiv, abych se mohl ten zvuk opřít. A teď jsem dlouho mluvil tady o takových věcech a možná vám už některým vrtá hlavou, co je tam ta hrozná věc, jako, která je na tom hmatníku jako, přichycená, ona je teda přilepená v tomto případě. A je to základna pro hammer jammer. To už všichni víte, o co jde. Hammer jammer, to je můj koníček, já vyhledávám takové obskurní jako gadgety, jako které jsou. Tohle už vlastně nejde sehnat nikde, protože jsem koupil před pár lety normálně na eBay. A je to věc, která nám umožní tu kytaru proměnit na nějaký perkusivnější daleko nástroj. Takže něco bližší klavíru například. A ještě s tím podladěním můžeme zkusit třeba nějakou hitovku. Ve hlavu, ale neřekne. Dobře, tak jo. Samozřejmě jdou na to hrát nejenom jakože klavírní, protože Hurt od Nine Inch Nails nebo Johna Cashe, který to spopularizoval, vznikla na klavír, jako ta skladba, takže tady trošku jsem se pokusil přiblížit. Ale jdou na to hrát samozřejmě i takové
zrovna divočejší věci, které v mém projektu Carpatrio budeme používat, různé folklorní sekačky, kdy teď jenom, když budu hrát normálně. Tak to zní takhle asi. A když přidám hammer jammer, tak to je ukázka, to správné slovo je obskurní gadget, jo? Tak to je, tomu je věnovaný seriál na frontmanu Laboratorium doktora Hienika, kde je spousta těchto věcí ukazována, vysvětlována. Teďka byla trošku pauza, protože jsme dělali jiné seriály, ale zase se k tomu hodlám vrátit a zahrnout vás dalšíma nesmyslama. Tak, toto je další specialitka. Tady už vám asi jedna věc přijde zvláštní, když se na tu kytaru podíváte. Nic. Že by mohla být nějak moc strun, že? Asi. A nějak tak ještě divně, jakože prostě to není ani dvanáctka a ani devítka, kterou snad někteří folkaři by taky znali a furt dělá běžně devítistrunné kytary. A toto je osmistruná baritonová kytara, kterou já jsem poprvé vyzkoušel na Taylor Road Show, které díky kytarám jsem absolvoval. A strašně mě to zaujalo, akorát ta kytara stála asi 120 tisíc, tak to úplně nebylo v tom budžetu, který tenkrát jsem si představoval. Naštěstí od té doby ji začali dělat různí výrobci, jako tahle Alvarez, která je samozřejmě výrazně levnější, a určitě bych ji si nekoupil jako první jedinou kytaru, ale jako na doplnění jako toho zvuku je výborná. A troufnu si fabulovat, že to vzniklo, protože jedna z prvních nahrávek na akustické baritonové kytary je od Peta Metheniho One Quiet Night, se to jmenuje, a on hraje tam na speciální ladění, které se nazývá poloviční nešvilské, neboli half Nashville tuning, kdy máte dvě struny uprostřed, máte je jakoby z 12 struné o oktávu výš, jo, že to zní nějak takhle. A vlastně Taylor tenkrát asi to zkusil aplikovat na tu baritonku, že tam přidal, že tam nechal ty původní a přidal tam jenom ty zdvojené. Protože Nashville tuning, jestli vám něco říká, je zase perfektní finta, jak jinak z Nashvillu a z country, přestože nehraju country, tak spoustu věcí z toho používám, protože oni tu akustickou a elektroakustickou muziku mají perfektně zvládlou. A nashvillské ladění je to, že máte kytaru, která má jenom ty horní struny z 12 strunky. Jo, jenom ty oktávové vlastně struny, i když ty dvě jsou jako stejné. Jo. A samotné to zní divně, jo, ta kytara je prostě jako divná, ale v kombinaci s další kytarou je to úplně skvělé a má to dvě zásadní výhody, že nemusíte se vůbec nic učit, protože hrajete pořád stejně, prostě stejné hmaty, stejné věci na tu kytaru a máte úplně jinou barvu, kterou přidáváte a perfektně se to pojí v mixu, protože 12-strunné kytary bývají většinou takové už příliš jako přehnané, už je tam toho hrozně moc, už je to super pro solistu, který hraje jako sám s 12, ale do kapely a tak už je to složité, už se to jako bije ty frekvence a tak dál. A tenhle ten Nashville tuning to krásně obchází a přitom tam ten, jak oni říkají, magic fairy dust, jako ten kouzelný prach, který to krásně rozjiskří všechno, tak tam máte. Další věc, která je zajímavá s touhle kytarou, je, že každý začínající akustický kytarista, když chce svoji první kytaru, tak má pouze dva požadavky. Že musí mít výřez a že musí být černá.
Jo, oba tyhle požadavky jsou pro začátečníka naprosto irelevantní vůbec, protože nikdy tady nehraje začátečník jako nahoře, kde by potřeboval došáhnout, a černý lak obvykle na levných kytarách vám nezajistí dobrý zvuk, diplomaticky řečeno. Takže je to vždycky napadané jako s tím, co jste si to zase vymysleli, ale protože už je to několikátá kytara, žena se na mě usmívá několikátá, to bylo hodně diplomatické, tak mám i černou s výřezem, teda, a ještě osmistrunou a ještě varitonku a akustickou, takže úplně všecko prostě divně. Ale v tom je ta kytara krásná, že právě proč jsem mluvil o té 12, o tom Nashvilleu, protože kdyby byla, dělají se i 12-strunné baritonové kytary, ale to už je opravdu jako, to už je všeho moc. Jako blbě se na to hraje a tak dále, protože třeba ten tah strun je o 30-40% často vyšší než u normálních kytar, jo, rozkmit, všechno je větší, takže ještě 12 strun mačka je náročné. A tady ta osmička je takový krásná klička, jak se tomu vyhnout a jak udělat ten zvuk takový roziskřený a zkusit třeba zahrát věci, které se hrávají na 12, ale podladěné a pořád mít tam ten dojem. Je tu jedna zajímavost, vyzkouším, jak jste pozorní, jak posloucháte. A tady taky jsou dva snímače na té kytaře, ale zaplý jenom jeden. Teda jo. Ten druhý napadne vás, proč není zaplý, přestože vypadá suprovně, že? V té zlatá s tou černou, proto jsem ho tam mimo jiné nechal. Ale nemám ho zaplý, proč? Protože ten magnet právě bere rozdílně ty struny a ta nemotaná, prostě zdvojená struna strašně z toho vyskakuje, nejde to prostě sladit, tím jedním polem to nejde vyladit, takže ty byste chtěli více strunné kytary, i třeba 12 nebo tak magnetické snímače zrovna nejsou vhodné jako pro ně je ozvučovat, musí to jít jiným snímačem. Jinak samozřejmě i ty kabely, to má nějaký význam, protože já, abych se v tom vyznal, tak vždycky pro mě ten červený je hlavní, jako, tak to je ten hlavní snímač a i vím ty linky, které mám jako k tomu, jak mám hrát a jak to je. Tohle je další takový doslova hybrid, protože se to jmenuje hybridní kytary a najdete to v oddělení kytar.cz jako hybridní kytary. Je to kombinace elektrické, akustické kytary, zase magnetický snímač, piezosnímání. A chtěl jsem propagovat tady tuhle kytaru, ještě nedávno byla, ale momentálně se posunula i u Godina do kategorie heritage, neboli dědictví, tak už ji dělat přestali. Nicméně tahle konstrukce je velmi,
velmi výhodná. Je to konstrukce A6 Ultra, se jmenuje to Godin A6 Ultra. Najdete tady normální šestistrunné kytary dole v tomhle provedení, protože ona má žebrovanou desku, stejně jako akustické kytary. A když hrajete na sucho, tak vás jedno, takhle, jak, zase diplomaticky řečeno, ten zvuk neštve na sucho. A když vezmete nějakou hybridní tenkou kytaru jinou, tak je to prostě plechové, neinspirativní, spíš to jako rozčiluje ten zvuk. Přestože ozvučené to zní vlastně stejně jako tahle kytara do elektriky přes kombo, jenomže já když večer cvičím, já nezapínám kombo, vezmu jenom kytaru do ruky, protože v mém studiu Hyenest, které je v naší ložnici, samozřejmě, tak já musím všechno sklízet vždycky, takže já nemůžu mít věci roztažené, takže cvičím na ní poměrně často právě v nočních hodinách, že je potichu a přitom pořád ten zvuk jako i na sucho je ještě takový snesitelný oproti jiným plackám. Takže to je Godin A6 Ultra baritón. Teď už jenom teda bez baritonu ho seženete, používá se hodně na koncertech a tak dále. A možná bychom zkusili ještě další funkci, kterou má právě Helix využít a pozvat vás i na zítra, protože na Radim stage, kde bude podsta Radimu Hladíkovi, a zkusili bychom ho i tady chvilku v takovém úzkém rodinném kruhu uctít jeho slavnou písní. Tak, teď právě slyšíte looper, to je další možnost, že nemusíte mít další krabičku s Helixem. A právě zažíváte velkou premiéru pro vás, protože tahle skladba se často hrává na akcích a všichni znají a všichni zpívají. A jestliže to někdo nahraje, tak druhý den na mobil jako a tak dále, tak jsou většinou strašlivé zážitky, protože je to mimo hlasový rozsah 98% populace, takže je to vždycky takové strašlivé kvílení. A s baritonovou kytarou se to posouvá do úplně pohodové tóniny, takže to klidně můžeme zkusit zaspívat. Ještě si vás dovolím pozvat na jednu věc zítra. Určitě sledujete Kumšt, takže tam taky rozebírají v posledním dílu Agro, výborné. Právě řešili Unplugged Agro, kde a hráli tam právě tady tu věc proto, aby si mohli samozřejmě i zasolovat, jako takže. Thank you.
Takže já vám děkuju, byli jste milá společnost, doufám, že jsem ve vás trošku zažehl touhu po opravdu, říká se tomu správně marketingově niš, neboli miniaturní segment trhu, což jsou akustické baritonové kytary, které ale v sobě můžou skrývat spoustu krásného a hlubokého, doslova. Takže klidně přijďte za mnou teďka, pojďte si to osahat, vyzkoušet, dotazy, jak chcete, já vám děkuju. A někdy příště Dr. Hienik, Bariton Guitar Dreams, se těším. Díky.